Závěrečný gala koncert zahájil pěvecký sbor Gaudeamus Brno v doprovodu Janáčkovy filharmonie Ostrava. Mezinárodní lednicko-valtický hudební festival, který se koná již 9 let, se za tuto dobu výrazně vyprofiloval a překonal regionální hranice. Dnes patří mezi významné hudební festivaly v České republice. Letos poprvé mezi významnými hosty byl také ministr kultury Martin Baxa. Myslím, že ten závěrečný koncert byl výjimečný. Janáčkova filharmonie je skvělé těleso s vynikajícími solisty, skvělým dirigentem, skvělým sborem. Myslím, strhlo publikum při této události a je to nádherná věc u příležitosti výročí vstupu Česka do Evropské unie, ale samozřejmě je to doklad toho, jak skvělou dramaturgii Lednicko-valtický hudební festival má. Expertní komise mého ministerstva, která hodnotí festivaly v rámci speciálního dotačního programu, vlastně v letošním roce zařadila Lednicko-valtický hudební festival do té nejvyšší kategorie těch nejlepších festivalů v zemi. Je to dokladem toho, že dramaturgie, kterou festival má, péče, kterou Jiří Partyka festivalu se svým týmem věnuje, dosáhly vlastně té nejvyšší laťky, tak mám z toho velikou radost. Jsme tady v krajině, která je výjimečná, která má tu světovou pečeť UNESCO a do toho vstupuje taková skvělá hudební událost. Já řadu těch interpretů znám, kteří tady vystupují a vím, že titíši interpreti, stejné orchestry vystupují na prestižních festivalech. Já jsem zaznamenal, že Jiří Partyka chystá opět velmi objevné téma. Je to vlastně spojitost mezi lednicko-valtickým areálem a Amerikou. Lichtenštejnové vlastně obohatili zdejší krajinu o mnoho rostlinných druhů stromů, které přivezli cíleně z Ameriky a na tomto zajímavém historickém půdorysu bez pochyby Jiří Partyka se svými kolegy vybuduje zajímavou dramaturgii a věřím tomu, že ten jubilejní 10. ročník získá také podporu mého ministerstva. Sólové výkony všech umělců Veroniky Rovné, Veroniky Hajnové, Richarda Samka a Romana Janála byly skutečně ohromující. Dokázali pozorně reagovat na dirigenta Valentina Urjupina, ten prokázal své mistrovství v řízení celého orchestru. Tento večer se stal oslavou nejen virtuozity jednotlivých umělců, ale také schopnosti orchestru a dirigenta vytvořit jedinečné hudební propojení, které v divácích zanechalo hluboký dojem. V čem tkví Beethovenova 9., čím je nezapomenutelná? Výjimečnost Beethovenovy 9. symfonie tkví nejen v tom, že je vlastně vrcholem jeho symfonické tvorby, ale že používá jako oslavu lidských ideálů a krásy života, které oslavuje právě zhudebněním veršů Friedricha von Schillera a používá právě v závěrečné větě ten fenomenální komponent, kterým je sbor a k tomu solisté. A je to něco, co vlastně je v literatuře vůbec hudební ojedinělé, protože vlastně propojení symfonické a vokální hudby vlastně v té formě symfonie je opravdu výjimečné. A navíc Beethoven jako takový to považoval vlastně za svoje dílo, kde sloučil a vyjádřil všechno to, co v životě postrádal, čeho i dosáhl, ale v co věřil nade všechno, protože to jeho motto čisté upřímné srdce ve mně a modré nebe nade mnou, to je to, co mě obklopuje a co mě dává smysl k životu. Oh,
těžké je sjednotit všechny 4 hlasy na pódiu? To je asi otázka na pana dirigenta, protože to je pod jeho rukama, pod jeho ušima, takže on to vybalancuje tak, abychom zněli dobře, vyrovnaně a nikdo nepřečníval. Stejně vždycky přečnívá soprán, že? Ne, já bych jenom dodala, že je to trošku i o tom, jestli ti kolegové jsou na sebe takzvaně nacítění, jestli se poslouchají a myslím, že v tom se právě dokážeme i ten balanc a takové to napojení se na sebe udělat trošku snad i my. Zpíváte v cizím jazyce, jaké to je? Tak pro nás je to běžná praxe. Většinou se pohybujeme mezi jako češtinou, italštinou, tam jsou takový základní francouzština, němčina. Koncert byl dechberoucí, famózní a hudebně okouzlující. Co si myslíte, že by řekl Beethoven na tento koncert? Snad by měl radost. No já doufám, že by byl spokojený. A vám se zpívalo jak, dámy? Mně se zpívalo výborně, pro mě to byla úplně první zkušenost s 9. symfonii Ludvíka van Beethovena a tímto takhle veřejně bych chtěla poděkovat svým kolegům za jejich podporu a péči o mě a udělali mi to vlastně jako krásný. Děkuji. Vzala mi kolegyňka z úst, protože jsme se sešli čtveřice, která se má ráda i lidsky. Takže potom je na tom jevišti nebo pódiu se žije úplně jinak, vlastně krásně. A měli jsme pana dirigenta, který nás vlastně propojil. Závěrečná část koncertu Presto se v monumentálním prostoru projevila grandiozně a dramaticky. Orchestr hrál s takovou energií a nadšením, že posluchači byli doslova pohlceni výkonem. Každý nástroj od smyčcových po dechové přispěl k vytváření bohatého zvukového obrazu, který dokonalým způsobem doplnil vokální výkony solistů. Tato harmonie mezi orchestry a zpěváky soprána precizním dirigováním vytvořila úžasnou atmosféru a vřelé ovace na závěr koncertu. Valtice a klasická hudba, jak si spolu rozumí? No tak já si myslím, že to je bezpředmětná otázka, když se podíváme na to prostředí, kde se nacházíme, tak to přímo nabádá k tomu, aby se kulturní akce tohoto typu s vážnou tematikou vážné hudby konaly právě ve Valticích. Posouváme Valtice do vyšších sfér hudebních, což potvrzuje i to, že tento koncert se dostal do žebříčku oceňovaných dotovaných projektů Ministerstvem kultury. Valtický závěrečný galakoncert opět potvrdil velmi vysokou úroveň a význam tohoto festivalu. Souznění všech protagonistů v návštěvnících zanechalo velmi hluboký hudební zážitek. Hluboký dojem, moc to na mě zapůsobilo a viděl jsem, že i ostatní jsem tam někomu ukápla slza, takže asi dobrý. Za mě jo, moc. Letošní ročník byl takový výjimečný. Jak se vám líbila dramaturgie? Jako tradičně, pan Partika, musím říci, že snad každý rok je to lepší a lepší. Vždycky nás něčím novým překvapí. Výborná dramaturgie. Příští rok nás čeká 10. jubilejní ročník. Co byste tomu ročníku popřáli? No tak už jsme se dověděli, že to bude import z Ameriky, takže se máme na co těšit, bude to něco úplně jiného. No a co si přát, aby byl minimálně tak úspěšný, jak předešlé ročníky. Ať lidi si přijdou na své a ten zájem jak prostého lidu, tak i odborné veřejnosti, tak i dokonce ministerstva. ZFP podporuje celý Lednicko-Valtický hudební festival, tak i šlechtitelská stanice. Říká se, že ve víně je pravda i v hudbě? Myslím si, že určitě ano, protože kdo má rád víno, většinou má rád hudbu a opačně. 9. ročník je za náma, jak se cítíte? No uvolněně, spadlo to z nás, myslím, že nejenom ze mě, ale ze všech v týmu, protože jsme začali před 3 týdny. Není to jenom ten zahajovací koncert, který je od 28. září, ale už jsme v podstatě začali 14. přes edukace až do toho závěru, takže jsme šťastní, že to takhle dopadlo.